úplně prvním a dost možná i nejambicioznějším projektem studia Quantic Dream byl Omicron The Nomad Souls. Tahle open world adventura nás na podzim roku 1999 zavedla do cyberpunkového světa, kde jste coby řadový policajt Kyle 669 měli vyšetřit sérii brutálních vražd. Komorní detektivní příběh se ale velmi rychle zvrtnul v rozvětvený sci-fi epos pojednávající o tisícileté boji mezi lidmi a démony, který překračuje světy i dimenze. A neméně odvážná byla i hratelnost. Tradiční adventurní prvky jako sbírání předmětů, klábosení s postavami a řešení hádanek doplnily bojovkové a střílečkové pasáže. Ty ale za moc nestály a podobně nedotažený byl i koncept stěhování duše z jednoho těla do druhého. Obsadit jste totiž mohli jen některá těla a celý systém tak byl velmi nepředvídatelný. Obliba hlavního designéra Davida Cage v obsazování celebrit do svých her rozhodně není novinkou. Tenhle trend začal už v Omikronu, do něhož Cage uhnal Davida Bowieho. Ten měl původně pro hru napsat jen pár skladeb, ale nakonec se známý zpěvák i s manželkou nechali v Omikronu zvěčnit, co by NPCčka. Odezva na Omicron The Nomad Souls byla ve své době vesměs pozitivní. Recenze chválily zajímavý příběh a sci-fi prostředí, ale hra to schytala za zbytečné FPS-kové pasáže a krkolomné souboje. Omikronu se nakonec prodalo na 600 000 kusů po celém světě a v plánu byly i porty pro první a druhý PlayStation. Vývoj obou ale tvůrci nakonec zrušili kvůli chabým prodejům hry na Dreamcastu. Things are never quite what they seem. We think we understand the world around us, but we really only see the outside, what it seems to be. I used to be just like you. Fahrenheit byl ve své době malou adventurní revolucí. Nebylo tu žádné kombinování předmětů, inventář ani bůhví jak složité hádanky. Namísto toho se hra spoléhala na prozkoumávání úrovní a váš postřeh. Všechno se navíc ovládalo pouhým pohybem analogové páčky či myši, což spolu s minimalistickým uživatelským rozhraním dělalo ze hry velmi filmový zážitek. To ale neznamená, že byste jen pohodlně seděli v křesle a pasivně sledovali dění na obrazovce. Quick time eventy a nečekané situace vás nutily být neustále ve střehu. Třeba tady, kdy vám na dveře zaklepe policajt a vy musíte narychlo poschovávat zakrvácené oblečení. Když jste navíc v podobné situaci selhali, neznamenalo to nutně konec hry. Dějová linka příběhu se jen trochu vychýlila. David Cage to popisuje jako takzvané elastické vyprávění. Reinkarnaci ve stylu Omikronu Fahrenheit nepředvedl, ale za vícero postav jste si zahráli. Trojici protagonistů tvořil počítačový expert Lucas a policejní vyšetřovatelé Carla a Tyler. S Lukasem jsme se seznámili hned na začátku, když ho někdo nebo něco donutilo k brutální vraždě. Ovšem jen co jste se zbavili zakrváceného nože, hra vás přepla do role policajtů a vy jste najednou měli celou scénu pečlivě prozkoumat a najít stopy. Šlo o zajímavý koncept, kdy jste v podstatě hráli sami proti sobě. Bohužel podobně jako v Omikronu, i tady zdánlivě přímočaré detektivní drama postupně přerostlo v brakový sci-fi román, kde nechybělo spiknutí iluminátů ani boj o celosvětovou nadvládu. Přesto Fahrenheit u kritiky zabodoval. U nás si například vysloužil moc pěknou devítku a ani na kase hra ostudu neudělala. Na Cageův další počin jsme si ale i tak museli počkat dlouhých 5 let. Co se formy týče, není Heavy Rain od svého předchůdce zas tak odlišný. Ano, na PS3 se předvedl zcela nový grafický engine, ale minimalistická stylizace a téměř neexistující uživatelské rozhraní jsou jako vystřižené z Fahrenheitu. Na povědomou kostru ale v Quantic Dream naroubovali o poznání robustnější a troufám si tvrdit i propracovanější hru.
I tentokrát jste na stopě sériového vraha, kterému se neřekne jinak než Origami Killer. Na svých obětech, které topí zásadně ve vodě z přívalových dešťů, totiž vždycky zanechá úhledně složené origami. Děj tentokrát sledujeme z pohledu čtyř postav. Je tu Ethan, otec rodiny, který o jednoho syna přišel při nehodě a druhého mu pravděpodobně unesl právě sériový vrahoun. Zahrajete si i za vyšetřovatele FBI Normana Jadena, novinářku Madison a soukromého detektiva Scotta Shelbyho. Podobně jako ve Fahrenheitu, i tady můžete od dané dějové linky sem tam odbočit a třeba v kůži sama zabránit domácímu násilí nebo loupežnému přepadení. A nebo můžete jednoduše odejít. Všechno má přitom své následky a samozřejmě i rizika. Bránit slečnu před hrubiánem je sice šlechetné, ale když správně nenaklikáte quick time eventy, můžete o vyžilého detektiva přijít úplně. Hra totiž nekončí a nechá vás klidně příběh dokončit bez hlavní postavy. Nesmíte ale čekat vyložený happy end. Ostatně proto má taky Heavy Rain 23 možných závěrů. Ano, uznávám, většinou se jedná o variace podobných vyústění, ale i tak jde o úctyhodné číslo. Předchozí hry nikdy neměly vyloženě daleko k nadpřirozenu, ale teprve v Beyond Two Souls se tvůrci do duchařiny opřeli naplno. Příběh se točí kolem jediné hlavní postavy Jodie, respektive kolem ní a jejího neviditelného ochránce Aidena. Aiden je k Jodie připoutaná nehmotná duše, která může procházet s dmy, manipulovat předměty, vtělit se do některých postav a dokonce mluvit s mrtvými. Jodie by samozřejmě ráda vedla normální život, ale její dovednosti přitáhnou pozornost CIA, která ji vycvičí v jakousi paranormální bojovnici. Všichni ale víme, jak to s vládními experimenty chodí a tu Souls není výjimkou. Všechno se velmi ošklivě zvrtne, a to jak v tajných vládních laboratořích, tak i ve scénáři. Ano, hratelnost se díky duchařským hrátkám dočkala jistého osvěžení a i příběh má své světlé momenty. Sledujete například, jak Jodie dospívá a můžete si vybrat, jestli svoje síly bude skrývat, anebo posměváčkům ze školy ukáže, zač je toho loket. Pak ale zápletka nabere na obrátkách a než se nadějete, bojujete proti chobotničkám z říše mrtvých a celý příběh se tak trochu rozsype. Naše recenze byla tehdy obzvláště přísná. Lukáš Grigar hře udělil 4 a vyčítal jí především nevyvážený a přeplácený scénář, ale i nevyužitý potenciál. To letošní novinka od Quantic Dream dopadla o něco lépe. Detroit Become Human dostalo od Šárky Tmějové krásnou 9 a i jinde se hra těší velmi pozitivnímu kritickému ohlasu. Na první pohled rozhodně zaujme velmi pohledná grafika a realistické animace, ovšem pod filmovým vizuálem se skrývá zábavná hra s velmi slušným příběhem. Zápletku o povstání androidů sledujeme z pohledu 3 mechanických protagonistů. Connor je detektivní asistent, který vyšetřuje androidy spáchané zločiny. Kara zase domácí pečovatelka, která se vzepře svému majiteli a zahrajete si i za Markuse, aktivního člena robotího odboje. Ano, bouřící se umělá inteligence je jedno z nejprovařenějších sci-fi témat vůbec, ale rozmanitost hlavních postav, jejich dovedností a rolí a neustálý přísun více či méně důležitých rozhodnutí dělají z Detroit Become Human velmi zábavnou hru. My name is Kara. My name is Connor. My name is Marcus. This... Pokud se vám video líbilo, klikněte na odběr, ať vám neuteče příští rekapitulace, výběr best of nebo některý z našich streamů.